Čus vítrus, vážení diváci, divačky a divoženky, protože dneska vás vítám. Proč jako protože, co vole? Buď kráči, co to je doutník? Nebo hovno dokonce? Vzali jsme si hovno, máme hovno, můžeme jít. Jdeme! Bacha! Kurva, ty za mnou nechoď! Debilní chleba, jdi do hajzlu! Přijďte do našeho nového cirkusu, Petěrko, kde se můžete podívat na cvičený chleba a rypáčka jak prdí. Na kosničku! Já jsem došel na cibulky! Vyrazíme to hlavu, hlavový útok, nárazový. A! Harry! Už jsem až nahoře! A! Cibula! Bacha, tady je ryba! Hnusná, plesnivá! A teď? Teď se mu švihneme na... Co se zaskončí mapa, co si děláš prdel? Co vybruješ? Haló? Mami, where are you? Co? Mami! Držu mu! Já jsem pouze pisař, já nejsu žádná máma. Vezmu mobil, jdu do prdele, čus. Ubudrž. Mami, where are you? Tady jsou! Mami! Mám pizzu! Co to je? Co tady dělá ta pizza? Tudy má se jako dostanu ven, jo? Jo, já mám klíček. Tak to čusáček! To světlo chcu do své ruky! Skováme se do pračky a mějte se fanfárově, naschledanou!